Dnes 19. října roku 2013 jsme v Kulturním domě, kde si pro nás pořadatelé filmového klubu Přibyslav připravili promítání filmu Rozbitý svět a pozvali brněnskou kapelu Evans Night Trio. A já pro vás nyní udělám rozhovor s kapelou. Můžu se zeptat na vaše jména prvně, takže začnu tady zprava. Mr. Dizzy. Ivan. Dada. Jak se vám dneska hrálo v Přibyslavi? Výborně, bylo to krásný. Bylo tady moc příjemný. Chystáte se vydávat nějaká nová CDčka, nebo po případě kolik jich už máte vydaných? No, my jsme teďka čerstvě právě vydali album Adventure Box, můžete si ho stáhnout, odkazy jsou na Facebooku, na Benzonu a na ivansnaketrio.com. A teďka právě chystáme vlastně k prvnímu singlu Nibiru videoklip. Dobře, děkuju. A jaký bude váš další koncert, kde vás mohou diváci potkat? Já si myslím, že další koncert bude Znojmo, z My Dog's Bone. Je to tak? Se skvělou kapelou My Dog's Bone ve Znojmě v klubu Gogo 16.11. Jo, takže děkuji vám za rozhovor a moc vám děkujeme za vynikající hudební zážitek a mnoho úspěchů na dalších koncertech. Děkujeme moc krát, Přibyslav.